Budy v Dolních Bojanovicích mají novou ozdobu a také dominantu. Její vinařský lis z roku 1783. Jde o druhý nejstarší dochovaný dřevěný pres v obci. Slavnostní přestřižení pásky se uskutečnilo poslední srpnovou neděli. A patří jedným nejstarších v Dolních Bojanovicích. Pochází z Bůdy, která stává ve vinařské uličce Sklepní. Je to pár kroků od táto, včele ta bůda už zbořená. Ten lis to patřilo rodině Moravanských a bylo to v Bůdě, která je tady ve Sklepku, se gotáto ve Sklepní uličce. Stěhování ale nebylo vůbec jednoduché. Zajímavé je už jen to, že aby se lis vůbec mohl někam přesunout, bylo nutné sklep, ve kterém byl, zbourat. Tenkrát se to prostě jako stavělo tak, že ten presa budoval přímo při tom stavění Bůdy. Takže když jsme to chtěli vytáhnout, tak to prostě nešlo, protože na tom byla na tom seděla třeba ta vazba. Tak vlastník Bůdy a presu Martin Moravanský tu Bůdu prodal, protože uměl na nic, ale pres mu jako zostal. Takže on je vlastníkem presu a on to jako obci a muzejnímu spolku poskytu k renovaci a restauraci, aby to prostě jako zkrášlovalo tady to místo. Ten pres je udělaný takto, jak je v celku. On se nedá rozložit. Musel být převezený v tomto původním stavu, protože on je zavetrovaný původníma hřebama, které byly kované, a je to tak dobrá práce, že je to v původně tak, jak to bylo, celé sakum prásem dovezené. Úkolu se zhostili členové místního muzejního spolku spolu se zaměstnanci úřadu. Ruku k dílu přidali i někteří z vinařů. Při přípravách bylo ale nutné rozhodnout i to, kam nevšední dar umístit. My jsme špekulovali, kam to nějak dáme, nakonec se nám líbilo, že tady je prostě jako to nejblíž té Bůdě, kde jsme to vyzvihovali, a je to tady takové příjemné, je to takové druhé centrum tady vinařských Bůd a vinařských uliček. Vybrané místo má pevnou podestu a především stříšku, která v budoucnu historicky cenný kousek ochrání před deštěm. Muzejníci dřevo sice ošetřili, ale má už přece jen svůj věk. Pres byl ve stavu takovém, že byl dovezený z Bůdy, která se bourala, takže byl hodně zanesený a to dřevo bylo zaprášené a bylo v něm všecko zarité, takže jsme museli komplet orajbovat ten povrch a namořit ho vlastně do takového původního stavu, jaký předtím byl. Slavnostní představení nové dominanty se uskutečnilo současně jako předvoj v Dolních Bojanovicích tradiční vinařské slavnosti spojené se zvykem zarážání hory. První pozvednutí bude za tých, kteří horu zarážali. Druhé pozvednutí za tých, kteří horu zarážíme teďka. Vinaři zarazili horu za každou viniční trať zvlášť. Ujali se toho zástupci těch, kteří v daných tratích mají vinice. Pak si všichni vyslechli artikule, které stanovují kromě jiného tresty těm, kteří neoprávněně vkročí do vinohradů v době zrání hroznů. A jelikož bylo možné i ochutnat dobré víno, diváků bylo dostatek. Většinou z řad místních. Akce je plus minus pro domácí. My nemáme žádnou propagandu na to, aby tady prostě bylo hodně lidí. Je to čistě jako pro místní lidi. Máme tady víno zdarma pro místní lidi, tak je to prostě takové fajn odpoledne nedělní. Víno.